pořád nahoru, chlapče. Nahoru? Pořád jenom nahoru. Ach, pane. Paní? Kde je ten starý pán? Tady není žádný pán. Je? Chci si promluvit s tím pánem, co byl tady. Co pak si neslyšel? Tady nikdo není, chlapče. V tomhle oddělení sedím na tomhle místě jenom já. A teď! Teď už běž! Tohle je peříčko z anděla. A toho mi určitě poslal sám Bůh. Lučo, řekni pravdu. Zdrogoval jsi mě a nelži. Na čo, proč tohle říkáš? Řekla mi to Olga. A protože Frijoli to je můj syn, nevím, že bych s Margaritou něco měl. Na čo jsme kámoši? Už dost, řekni mi pravdu. Chceš pravdu? Jo, chci jen pravdu. Zdrogoval jsem i tebe. A proto si nepamatuješ, že by si spal s Margaritou. Nechci to slyšet. Kdykoliv tě vidím, musím ti opakovat, že se nic nestalo. Díky bohu se ale stalo. A bylo to úžasné. Požádal jsem tě, aby si odešla z mého domu. Vždycky, když tě vidím, cítím se hrozně. Nic takového si neříkal, když si mě líbal v chodbě. Já jsem tě přece nelíbal. To není pravda. Zeptej se Chantal. Ta nás viděla. A co viděla? To se zeptej jí. Ale vlastně máš důvod cítit se špatně, protože to musíme tajit. Není to opravdu vhodné, aby tchýně a zeď... Prosím tě, neříkej to. No dobře, neřeknu to. Ale musím přiznat, že jsem se přitom cítila naprosto božsky. Bylo to úžasné, Francisco. Nemám peníze na kauci. Jestli ex-manžel nestáhne obvinění, Patočo ve vazbě zůstane hodně dlouho. Jak je to možné? Všechno je nespravedlivé, všechno. Zavřeli ho právě kvůli mně. Nic si neudělala. Já chtěla bych ti pomoct. Děkuju vám, ale... Teď mě něco napadlo. Zeptám se Nacha, jestli mi půjčí. Tak dobře. Ale prosím tě, buď opatrná, ať se tu neroznese, že je ve vazbě. Ne. Dám si pozor. Až tohle všechno skončí, přestěhuju se k němu. Je mi fuk, jestli se mnou bude chtít Lučo rozvést. Já prostě chci být s ním. Už vím, proč se mi neřekla, že je Frijoli to můj. Mluv taky o něčem jiném. Nemáš jiné téma? Máme jiná témata. Ale zajímá mě Frijoli to. Já tě neznásilnil. Znásilnil? Zeptej se Luča. Co kdyby ses zeptala Luča, proč mě zdrogoval? Co jsi to řekl? Lučo mě totiž zdrogoval.
proto si nepamatuju, že bychom spolu něco měli. Nic z toho. Šel jsem hledat tátu, Frijolito. Nech ten papír. To psal Frijolito. A šel hledat tátu. Jdu hledat syna. A ty? Co kdyby ses zeptala Luča, proč mě zdrogoval, co? Ahoj, Toňo. Ahoj, na čo zahrajem si spolu? Nemůžu, spěchám. Nevíš, kde je Frijolito? Jo, šel hledat tátu. Ano, ano, četl jsem ten vzkaz, co nechal doma. A nevíš náhodou, kam ho šel asi hledat? Ano, šel na matriku. A proč zrovna na matriku? Protože Dulce řekla, že na matrice mají zapsané všechny lidi. Aha. Ty mu snad pomůžeš najít jeho tátu. Mám ti pomoct? Ano. Jestli mi nepomůžeš, Francisco mě vyhodí. Aha. Jestli Francisco vyhodí mě, Ignacio vyhodí tebe. Dobře. Já ti pomůžu. Ale nebude to zadarmo. Co chceš? Řeknu Gregoriovi, že chceš ještě třetí díl peněz. A to proč? No, ty mi peníze potom dáš. To zůstanu na mizině. Ne, maminko. Zůstaneš s Franciskem. Bez peněz, ale s láskou. Co mu mám říct? Řekneš Franciskovi, že si nás spolu viděla před jeho vlastním pokojem. Ty jsi byla sama s Franciskem u něj v pokoji? Mlč a poslouchej. David nás viděl v pokoji a myslel si, že jsme byli v posteli. A byla jsi tam? Ne. Ale Francisco tomu uvěřil. Když mi pomůžeš, dostaneš svůj díl. Dohodnu to. Řekneš mu, že jsi nás viděla. I jak to spolu děláme na chodbě. Což se ale nestalo. Vzpomínám si, že šel na mě Ignacio silou, i když tvrdí, že ne, bylo to tak. A proč Ignáciovi nevěříš? Prostě ne. Pedro, tohle nemůžeš jíst. Tohle? Je to jenom kousíček čokoládového dortu, jenom pro dnešek. Ale to říkáš mámě každý den. Proč se nehlídáš? Bavíme se tady o tobě nebo o mně. Co tě vlastně řekl? Zdrogoval ho a mě taky. Měla bys jít za tím zatraceným Lučem, chytit ho pod krkem a přinutit ho, aby ti řekl pravdu. Ale něco mi řekni. Chtěla bys si zůstat s Ignáciem nebo ne? No, už jsem řekla Franciskovi, že si ho nevezmu. Ale to není odpověď na moji otázku. Chceš si vzít Ignacia nebo ne? Ale ten dort vypadá nádherně. Margarito si stejná jako máma. Když na něco nechcete odpovědět, změníte téma. Mám spoustu prádla na praní. Co chceš? Máma mi říkala, že jsi nás viděla.
Promiň, ale nechci se bavit o tom, co jsem viděla. Stydím se. Mně to taky není příjemné. Ale chci to vědět. Co jsem dělal, prosím tě, řekni mi to. Nikdy by mě nenapadlo, že klesneš tak hluboko. Je to moje máma. Matka tvojí mrtvé ženy. Jak jsi to mohl udělat? Hele, pan anděl mi řekl, že zrovna ty mi pomůžeš najít tátu. Tak šup, najdi ho.